Třída smrt je pro mě kniha hodně učující, taková zásadní, ze dvou důvodů. Za prvé je hodně autentická. Popisuju tam mladé manželství, které po radostné události narození druhého syna dojde k takovému překlopení osudu, že na sobě objeví nějaké zdravotní potíže, které nejdřív skrývá, ale potom nezběreš do nemocnice a tam se manžel dovídá, že trpí zoubnou chorobou. Vlastně to vyprávění v tom život střídá smrt je svědectvím o tom, když někomu odchází jeho nejbližší bytost. A ten druhý důvod, že vlastně s tou knihou jsem se nějak dostal do širšího čtenářského povědomí, protože první vydání 5 000 zmizlo okamžitě, další vydání bylo 50 000, ta kniha vyšla ještě několikrát v dalších letech a stále je pryč. Tehdy nebyla doba, když ta kniha prvně vyšla, nebyla doba internetu, mobilu. Já jsem dostával desítky dopisů, kde se na mě obraceli o radu, o pomoc, nebo mi jenom vyslovovali pochopení pro tu situaci. A ku podivu, to stále trvá. Na knižním veletrhu v Havlíčkově Brodu se u stánku objevili nezávisle na sobě dva lidi a ptali se po životu střídá smrt, který není ani v antikvariátech. A já jsem rád, že nakladatelství Šulc a Švarc to znovu už 6. vydání vydalo, protože si myslím, že ta kniha je bohužel stále aktuální. Přestože medicina pokročila, tak ty zubné choroby se stále objevují a odchází lidé blízcí. A myslím si, že to hlavní takové, co v tom život střídá, se dá najít, že i osudu se dá svým způsobem čelit s pokorou a statečně, že sice život je střídán smrtí, ale stejně tak platí, že smrt je střídána novým životem.